bych dostat 2 Big Macy a pak 1 McFlurry. To bys teda nemohl. Proč jako nemohl? Já si chci prostě jenom objednat v Mekáči. Chci 2 Big Macy a 1 McFlurry a nechci být hladý. No tak pojď na poklad, v drive-thru nemůžeš jít bez auta. Jak jako víte, že nemám auto, jak jste to poznal? No buď, mám 3. oko, vidím tě, nebo tam je kamera. Jo, tady je kamera, ale o můj bože, no tak, dejte mi tu objednávku, jako už je noc a já chci domů spát, chci se najíst předtím, než budu spinkat, ať nejdu spát s prázdným žaludkem, můžu si objednat, no tak, nezdržujte mě, jinak si budu stěžovat manažerovi. Ale to nemůžeš jít tady bez auta, za to nechápeš. Jo, a víš, co nechápeš ty, já zavolám tvýho manažera a vyhodí tě z práce z Mekáče, takže mě nechci objednat, nebo to bude mít následky, jasný. Jo, ty mě budeš vyhrožovat, jo, no tak pojď. Tak já si dám 2x Big Mac, 1 McFlurry a pak si dám ještě hranolky a 1 Happy Meal a 8 nugetek, prosím. Ty budeš hodně co, tlustej, tolik jídla. Nebudu tlustej, já to potřebuji, abych se dostatečně najedl, máte všechno zapsaný. Jo, už mám všechno hotový, pojď se ho vyzvednout. Paráda, a pak že to nepůjde, když nemám auto. Já jsem věděl, že to vyjde. Dobrý den. Je, promiň, já mi zapomněl, když jsem to připravoval. Takže hranolky, 8 nugetek, Big Mac, McFlurry a ještě něco? Ne, to je asi všechno. Kolik to bude diamantů? No, bude to stát 20 diamantů a tady máš ještě omáčku jako dárek ode mě. 20 diamantů, počkat, já sakra jsem zapomněl všechny diamanty, takže já to asi nemůžu zaplatit, pane, takže já tu objednávku stornuju. Ne, klidně běží domů, já ti to donesu. To nemusíte, vypadáte docela děsivě a navíc ani neznáte moji adresu, takže já bych to tak nechal, že bychom tu objednávku zrušili, co říkáte? Doma máš diamanty, bouchale, já to moc dobře vím. Bouchale, jak jako víš moje jméno? A víš, že bydlím, to nevíš. No v youtuberské čtvrti, takový ten fialovo-bílej barák, já tam budu za chvilku, jo, jen to zabalím, tak si připrav diamanty. Hele, já jsem se asi rozmyslel, pane, jak jako tam budete za chvilku, a jak jako sakra? Víte, kde bydlím, to se mi tam vůbec nelíbí, já ten Mekáč doručit nechci, kam zmizel? Co, já to jdu jen vyzvednout, zabalím a budu u tebe, neboj. Ne. Těž se. Ne, nemusíš jít ke mně domů. Co to je za divnýho týpka, já se trošku bojím. A jak jako sakra znám moji adresu? Já už nechci být venku ani minutu. Nejenom, že mám hrozný hlad, nemám svůj Mekáč, ale ještě ví nějaký mega velký podivín, který měl v ruce nůž, když jsem tam přišel, kde bydlem. Jak může jako o mě vidět úplně všechny moje informace, moje jméno, to, že mám v Českách diamanty a dokonce i moji adresu a barvu mýho baráku, to není vůbec dobrý. Já běžím asi rychle domů a jdu se zamknout a dám si na jídlo nějaký ovoce. Doufám, že mě nikdo nesleduje. Vypadá to, že ne, paráda, jsem doma, tak a já si dám svoje jídlo, něco, co budu mít v ledničce a jdu spát. Tohle byl fakt nepříjemný zážitek. Já doufám, že mi to jídlo ten týpek doopravdy nedonese. Mám doma jenom banán, super. Místo Mekáče si musím dát jenom banán. Jako mnohem radši bych si dal ty nugetky a Big Macy, ale jako banán je aspoň zdravější. Tak, zamknu radši dveře. Myslím, že by mělo být všechno v pohodě a teď jdu spinkat. Nic špatného se nestane. Zavřu si radši i tyhle dveře a zavřu si radši i tyhle dveře. Sním si banán. A teď si můžu jít lehnout do postele. Ten Mekáč byl jenom špatný zážitek, ale nic to neznamenalo. Musím si tady nějak lehnout, tak. Ta postel je docela nějaká tvrdá. Co se děláš? Mám tady tu objednávku a ty nejdeš spát. Au, proč mě tak bolí hlava? Počkat, jak to, že ležím na zemi a můžu se dívat sám na sebe? Ne, já jsem duch! To znamená, že mě někdo zabil! Já si vůbec nepamatuju, co to bylo. On někdo přiběhl a najednou mě zabil. Kdo to byl? Nebo to ten typek z toho McDonaldu? Já si vůbec nic nepamatuju. No to je na nic, že jsem mrtvej. Ale počkat, když jsem duch. Teď můžu možná trošku vyprankovat moje kamarády. Mohl bych třeba letět do OVSka sem a trošku
postrašit. Co jsou tady ty věci? To jsou možná nějaký indicie k tomu, kdo mě zabil. Klobouk, zlato a tady ještě nějaký další bordel. O, na to kašlu. Já se teď letím podívat ven. Jako hodně se mi líbí to, jak můžu lítat, ale moc se mi nelíbí to, že jsem mrtvej, protože jsem takový strašně lehkej. A hlavně jsem slyšel, že duchové nemůžou jíst a že si už nemůžete mekáč dát vůbec, protože teď, když si dám mekáč, tak propadne mým žaludkem, protože jsem jakoby jenom duch. O, doufám, že je Oveskas doma. Uvidíme, jestli Oveskas spí nebo co dělá. Tak doletím k němu. O, jasně, že spí. O můj bože, ten je tak roztomilý, když spinka. Ach, boucha hnusný, boucha tlustý, boucha škaredý. Co to jako povídá? O můj bože, no tak za to bych mu mohl možná vykopat postel. Tohle je asi první dobrý začátek pranku. Tak a teď se probral. Au, jdem, halo, co se stalo jako? To mě zajímá, co bude dělat, teď to půjde znovu spát, nebo bude se mě bát? Já ho zkusím trošku postrašit. Bu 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 bu, Oveskasy, tady je duch. Co dělat s rozbitou postelí? A oh, můj bože, ach jo, jenom tahle jediná možnost se dá. A on jde jako spát na gauč? To se mě dělá srandu, on se mě jako vůbec nebojí. OK, tak mu musím asi rozbít i gauč, protože zatím se vůbec nenechal vyprankovat. Jako zničit celý gauč bude ještě těžší, protože gauč je hrozně velký, tak zničím mu tohle a doufám, že už bude brát trošku vážně to, že tady v tom baráku straší. Tak. Co se děje jako, oh, můj bože, zase? Počkat. Co dělat, když se rozbije gauč i postel? Ne! Kam jako jde, to půjde spát na zem? Jsou otevřené dveře. Teď si všiml otevřených dveří, on se asi hodně bojí. Kam jako Veska zde, on jde spát do vany. Tady je hodně málo místa, tak. Dělá si ze mě srandu, jako zatím. Se mi to prankování vůbec nedaří. OK, rozbiju mu ještě tu vanu a pak už se s ním pokusím nějak mluvit, protože on je asi nejhorší člověk na prankování. Vůbec mi ho nejde prankovat. Au, rozbít vanu je mega těžký, když jsem duch, on je hrozně tvrdá. Kde je vana zase, co se tady děje? Veska si, tady je bouchal. Haló? Ty nám řveš z baráku? Ne, Oveska, si jsem za tebou, to neslyšíš? Ne, ty máš tady někde rádio nějaké? Oveska, si tady je bouchal. Jestli mi nevěříš, že jsem s tebou teď v jedné místnosti, tak se mě zeptej na něco, co víš pouze ty a lidi, co jsou s tebou v místnosti. To je pravda, to je dobrá otázka, tak počkej, já půjdu sem, zavřu dveře. A teďka, na čem stojím? Oveska, si stojíš na umyvadle, mluví s tebou bouchal! Přesto to vidíš? Já jsem tady s tebou, Oveska, si. Já jsem tady s tebou! To nemůže být se mnou, tady nikde nejsi, já ti nevidím. To je pravda, Oveska mě nevidí. Oveska si, OK, už konec prankování. Já ti potřebuji něco říct, mě zabil nějaký týpek a musíme vyšetřit, kdo to byl. Já jsem mrtvý, klidně, když se půjdeš podívat ke mně do baráku, tak uvidíš, že jsem mrtvý, já jsem teď jenom duch. To ty jsi mi rozbil tu vanu a gauči postel. No, rozbil jsem ti to já jako duší prank, chápeš? Byl jsem duch prvních pár minut, tak jsem se rozhodl tě trošku vytrolit. Děláš si srandu, kde jsi? No, jako ty mě asi nevidíš, já jsem teď za tebou, ale vidíš mě nebo ne? Au! Bouchl jsem tě? Jo, bouchl jsi mě! To máš za to, teďka vypadni. Ne, Oveska si musíme vyšetřit, to kdo mě zabil, o můj bože! Ne, ty jsi mě zničil, já jsem tady spál a nevěřím ti, že jsi mrtvý, to taky dobrá blbost, já už jdu spát, jo? Ne, počkej, tak já ti to dokážu, že jsem mrtvej. Jakoby já jsem teď duch, nenapadá ti něco, jak bych mohl být vidět, abys mě viděl i ty, jakoby já sám sebe vidím, ale vidím se jenom jako duši. No, nevím, jestli to bude fungovat, že jsem ducha nikde reálného neviděl, viděl jsem to v jednom hororovém filmu, takovou strategii menší. OK, tak to můžeme vyzkoušet a třeba to bude fungovat. I jak ta strategie funguje? No, oni v tom filmu, tam byl týpek, který byl neviditelný, ale pořád mi oslovuje svoje tělo, tak oni na něj hodili barvu a najednou ta barva šla vidět. OK, tak to zkus, to mě zajímá, jestli to bude fungovat, tak mě polej! Hodím na tebe čokoládu, jo? Tak, už mě vidíš? Asi jo, trefil jsem tě. Jo, tady jsem před tebou. Tak počkej, ještě asi víc, to není moc teda. Au, to bolí, A jo, už dobré, už tě jakž takž vidím. Takže už mi věří, že jsem mrtvej, koukej, uměl jsem dřív tohle, já prostě lítám. No asi si duch, ale pořád se mi to nezdá, ty bys tak to je nějaký prank. Víš co, pojď se podívat se mnou a uvidíš mě doma mrtvýho. No tak to se mi nechce věřit, uvidíme, já zavřu radši dveře a kdo tě zabil, ty jsi umřel sám, ty jsi spadl z postele nebo jsi umřel na infarkt, Oveska si, to není vtipný, já fakt nevím, kdo mě zabil. No to nevím. Jako teď fakt není čas na srandu, že jsem umřel na nějaký infarkt, co to povídáš za blbosti, počkej, to je ten
týpek, Oveska, on je za tebou, on je za tebou, ten týpek, co mě zabil. Kde, já vidím jenom tvoji tady, hlavu, tady, kde tady, za mnou. Tady. Počkej, ty jsi mi zase utekla, já už tě nevidím takhle na dálku. Tady jsem já a tady byl ten týpek, co mě zabil, jakže tady není, já jsem se o tobě bál, že tě zabije taky. Tady? No on tady byl, ale už tady není, ale fakt tady byl, věříš mi? To je asi další duch, tak prvně vidíš ostatní duchy, ne? A jak by mě mohl asi zabít duch, co to je za blbost? Prosím mě, pojď se podívat, ať ukážu moji mrtvolu. No tak když ho asi nevidím já. Jako já nevím, kam ten týpek zmizel, je to docela divný. Tady diamant, tak když máš otevřené dveře do kořán, tak se tady nevidím, že tady ti někdo přijde. Já jsem je měl zavřený, tady ty věci radši neber, protože podle mě jsou to nějaký stopy. To jsou nějaký stopy, co tady po tom týpkovi zůstaly. Pojď se podívat nahoru. A tady jsem já, mrtvej. Koukej, jak tady ležím. A jo, ale lednička je prázdná, ty jsi po mě umřel na obezitu. V té ledničce byl jenom jeden banán, který jsem si vzal předtím, než mě zabil. Já jsem si chtěl dát mekáč, ale ten týpek v mekáči. Jo, poslouchej, já jsem šel do mekáče a ten týpek, já jsem si prostě objednal a on věděl moje jméno, věděl moji adresu. Věděl prostě úplně všechno, v jakým bydlím baráku. Podle mě zabil on, ale nevím to na 100%. Jak se to nemůžeš pamatovat? Protože mě bouchl hrozně silně do hlavy, já jsem prostě na posledních pár minut toho, co se dělo, zapomněl. A tak jak můžeš vidět, že ten týpek, co byl venku, je ten týpek, co tě zabil? Jako myslím si, že je to ten týpek z toho mekáče, ale nevím to jistě a hlavně nevím, kdo to je, protože on vypadá hrozně tajemně a má zahalený obličej. Je to takový hrozně divný týpek, on prostě makal v mekáči, ale neměl mekáčovský oblečení. A tak třeba se zapomněl převléct, ale když už pracuje v mekáči, tak ho asi znají, ne? Tak víš co, já bych asi radši zašel za Mijou, protože ty asi tu vraždu moc nevyšetříš, jo, možná můžeš nám trošku pomoct, ale jako seš fakt takový pomalejší. No tak jo, počkej, já se stavím ještě dolů, ty už to stejně potřeba nebudeš, protože tady tolik bordelu po tobě. Ten diamant neber, Oveska, si musíš to vrátit, to je důkaz, chápeš, to jsou stopy, to jsi nikdy neviděl, jak se vyšetřují vraždy, oni berou různý věci a vyšetřují to, Oveska, ten diamant musíš vrátit. To nejsou stopy, proč by tady týpek přišel s vámi, by nechal stopy po sobě. Já fakt nevím, a ten diamant tam musíš vrátit, ten tady předtím nebyl, dělej, vrať ho, nebo tě zavolám, po policii na tebe zavolám. Televize už není stopa, neboj, až bude pohřeb, tak si beru celý barák. Jo, televizi si asi můžeš vzít, tak pojdeme za Mijou. Počkat, co dělá venku Riley? Nevím, asi jde domů. Hej, Riley, stůj, já jsem mrtvej. Co to je, tady je duch, pamac, tady je duch, pamac. Zmlaď ho. Oveska, si zkus ho trošku uklidnit, ty už víš, jaká je situace, tebe bude poslouchat. Oveska, pamac. Já jsem reálný. Co to je, proč to lítá? No to je bouchal, on umřel, můžeš si zebrat. A proč to je pak tlustý prase? Jeho lednici si můžeš zebrat. Fakt? Riley, poslouchej, proč máš tu obracečku? Já jsem byl na brigádě v mekáči a tam teďka mám přidáno a dostávám 150 diamantů na hodinu. 150 diamantů na hodinu? Počkej, v mekáči říkáš. V mekáči, já jsem byl Riley právě v mekáči taky před pár hodinama a myslím si, že v mekáči pracoval i ten týpek, co mě zabil. Já si moc nepamatuju, jak vypadal, měl jakoby takový velký zuby a takový černo-červený oblečení. Říká ti to něco? Co? To neznám, jaký týpek, že měl černo-červený oblečení, to máme všichni. Jako jo, ale měl takový velký zuby a vypadal mega děsivě, fakt tam někdo takový nepracuje nebo nepřipomíná ti to někoho, protože on mě podle mě zabil. Nemyslíš šéfa, on má něco se zubama, no. Fakt a má takový velký, obří zuby a teče mu krev z pusy. Ne, krev z pusy mu neteče. Aha, tak to asi nebyl on, to je jedno, jako to by si to pamatoval, jako on neměl mekáčovský oblečení, on měl takový divný oblečení, no musíme hlavně vyšetřit tu vraždu, hlavně mi Riley neber u mě doma žádný věci, protože to jsou stopy, jo, takže já radši zavřu, tak všechno zavřu, mi tam nikdo nic nebral. Ty se můžeš dotýkat věcí. Jako můžu, já to taky nechápu, já jsem něco mezi duchem a živým. Já se musím jít tam vyspat, já mám zítra ráno. Riley, my máme na práci to, že vyšetřujeme moji vraždu, zítra do práce nejdeš. No. Končím. Obracečka, Oveska, si můžeš si ji taky vzít. No, nejdu tam pracovat, jdu za Mijou, já ji obrátím. Jo, právě jdeme za Mijou všichni, protože Mija to možná dokáže vyšetřit, vy jste všichni úplně neschopní. Jako oni vám zabijou kamaráda a vy vůbec se nesnažíte vyšetřit, do toho byl, chápete, že možná už nikdy nebudu živej. Asi ho spálíme, ne? Nebo dáme jeho tělo na hřbitov normálně? Já ho plánuju pohřbit, potom si jdeme do jeho barák. Poslední jdeš ty, jo, jdu mě říct, že jsi umřel, jdu se s ní dát pusu. No ty tady zůstaneš, hezky. Tak jo, tak běž první, Oveska, se podle mě ti pusu nedá. Myslíš? On je za náma, pozor. Kde je Mija? On je nahoře. Jo. Mijo, vstávej. Co je? Proč jste tady dva a čokoláda?
Bouchal umřel, nedívej se na mě, nedívej se tam za sebe. Tady mlha. Bouchal umřel, musí mi dát pusu. Proč ti musím dát pusu a proč tam je lítající čokoláda? No, to je moje, no to je jedno, nedívej se na něj, jeho, teda na tu čokoládu, dej mi pusu, protože on umřel. A to znamená, že si musíme dát pusu? Jo, on se takhle oživí. Mio! Jo, anebo obětí. Slyšíš ho? Slyšíš ho se zahrobí? No slyším, to je strašidelný. Mio, to jsem já Bouchal, někdo mě zabil a musíme vyšetřit, kdo to byl a nikomu pusu dávat nemusíš. Oveska si vymýšlí, Oveska jsi mi vzal už televizi a teď mi chce vzít ještě moji holku. Co, čokoláda, ty nejsi Bouchálek, jak mohla umřít? Já jsem Bouchálek, no právě to vyšetřujeme, jak jsem umřel, Mio, ale já pořád žiju, nebo jakoby nežiju, ale jsem duch, chápeš? Pořád s tebou můžu mluvit a můžeme si dávat pusu. No a za chvilku jako duch zmizíš, víš to? Je strašidelný. Umřel znova, ty se s ním nerozejdeš. Ty mě nedokážeš zabít. Co? To by se zdivil. Můžu chytnout to ducha, počkej, ho zkusím chytnout. Dej ti to nebo ne? Můžeme ti nějak pomoct? Jako, můžete mi pomoct tak, že vyšetříme to, kdo mě zabil a třeba se nám nějak podaří mě oživit, já fakt nevím, já jsem duch nikdy nebyl. Mio, ty říkáš, že duchování neexistují a teď je duch tvůj kluk. Ty nemůžeš být duch, ty neexistuješ, mě zase tolik stýská, že mám bludy. Ty máš bludy? Mio, divný, že i Oveskas mě vidí a vidí mě i Riley, takže se ti to asi nezdá. Jedině, že bych tolik chyběl i Oveskasovi a Rilemu. Tak to teda ne, no. Já vysaju. Ať to nechá. Ani nevysává. To je slabý vysávač. Já na něj budu foukat, až tam vleze taky. Pojď. Mio, řekni jim něco. Co děláte? Vysáváte čokoládu. Ne, ach jo, už se ucpal. Jako, Mio, prosím, už věř tomu, že jsem pravej Bouchal. Víš co, tak já ti ukážu, jak ležím na zemi mrtvej. Mio, pojď se mnou, pojďte se všichni podívat na mrtvýho Bouchala. Já to nepotřebuju vidět, to je moc drastický. Ne, on dostal infarkt. Já to taky nechci vidět, to je hnusný, to je jak chcíplá myš. Co? Nejsem jak žádná chcíplá myš, každopádně mi jo, aspoň. To můžeš jakoby prozkoumat, jakým způsobem jsem zemřel. Dokážeš poznat, že jsem neumřel na infarkt, ale že mě někdo zabil mečem nebo nožem, ne? No, měl bys mít na sobě krev, kdyby tě někdo zabil nožem. No, tak se hned podívej a vyšetři, jakým způsobem jsem byl zabitej. Tady tohle jsou stopy. To je diamant. To jsou stopy, ale ten diamant neber! Je hustý. Teď mu vypadly věci, tak on se klobouk, já tam nejdu. Tu je. Mio, vidíš, tady jsem já mrtvej a pak, že to jenom hraju. Já se kouknu takhle jenom a už mě to stačí. Ne. Máš nějaký větrák, tady to strašně smrdí. No tak jako už jsem mrtvej pár hodin, tak je jasný, že už budu trošku smrdět. Mio, pojď se na mě podívat a prosím, řekni Oveskasovi, že jsem neumřel na obezitu. No, neumřel na obezitu, když tady má úplně od meče řezní rány. To nemůžeš mít pravdu, pojď se ještě jednou. A na co se musím dívat, když tady vidíš, jak je seklý mečem. Ale lednička byla prázdná. Já tady mám větrák, to nesmrdí. Protože se nechodí nakupovat, proto byla prázdná, on nikdy nemá jídlo. A to by nevydržel bez toho jídla. Rily, co děláš, jako děkuju, že jsi mi vybavil dům klimatizací, až budu živej, ale já budu ještě živej, uvidíte. Počkej, já můžu uříznout, divej. Ne, mi o to nedělá. Ne, to zničí stopy, to nemůžeš dělat, musíme to zachránit, Bouchálka nějak a nevím jak, tak... No, to nějak dáme. A co ty stopy mi vůbec nedávají smysl, já si myslím, že to byl horník. Co? Já nevím, já bych radši šla spát, mě blbě. Nejdeme spát, hele, víme už to, že jsem byl zabitej někoho nožem. Dávíme to, že jsou tady nějaký stopy, jo, že tady, co tady je, tady nějaký zlato, co tady máme dál? No zlato, čepice, to je horník, spyglass, dívat se na holky, to by mohlo být i kid. A med? Včelař a někdo, kdo je bohatý. Jako to zlato, pak tam bylo ještě zlato u mé postele, to zlato docela sedí na horníka a diamanty. A nebo to medvěd? Ale horník podle mě nenosí klobouk, medvěd Riley, tohle vůbec nesedí na medvěda. Šerif, kovboj, policajt. Med? No to je medvěd. No takovýhle klobouk nosí málo kdo, to je pak ti hnusný klobouk. Právě, jako my zatím vůbec nic nevíme. Jako ale my zjistíme, kdo to byl a ukážeme... Wow. Spravedlnost. Zabít Bouchala. To bys neměl nosit. No, ty tam budou tvoje otisky, Oveska si hned to sundej, ty akorát stěžuješ vyšetřování. A už ani nevěř, že jsem to byl já. Ale ty otisky tam nebyl ani předtím. Měli bychom zavolat policii a oni to vyšetří.
No, teďka bych šla do laboratoře a tam se poradíme s robotem a něco když tak vymyslíme. Když dáme hlavy dohromady, tak něco vymyslíš, Lily. Nemáme ho už pohřbít náhodou, tak nemůže tam být takhle furt dlouho ležet. To je dobře. No možná bychom ho měli jak... No, máš pravdu, zmrazit třeba. Ne, pohřbit do země, prostě už umřel. Ne, ještě se s tím dá určitě něco dělat, uvidíme. Zeptáme se robota, robot určitě bude vědět, jako robot je hrozně chytrý. Já nechci ještě zemřít, chápete, jako já za chvilku nebudu ani duch. Je, ty duchové se po nějaké době vypaří. To ne, duchové neexistují. No, já jsem slyšel, že oni se vypaří, jakmile zjistí, jak kdo je zábel, nebo se takové, já se pomstí. Mio, já teď žiju, já jsem duch a celou dobu se mnou mluvíš, takže víš, že existuju. Haha, já tady můžu lítat. Co se tady stalo? Máš to rozbité. Roboty, kde seš? Vidíte ho? Tady je. Pod schodama, no. Robote, vidí bouchálka? Já nevidět, No. Robote, no tak, já jsem tady před tebou, ale jsem duch, fakt nevíš, že tady jsem. Já slyšet, ale nevidět. Já mít stroj, já cítit vlny, tady pípat, Vidíte ten robot? Mě našel, on ví, že jsem duch. Robote, hele, potřeba bych tvoji pomoc. Mě? Tak asi před hodinou někdo zabil. Je ještě nějaká možnost, jak bych se mohl vrátit zpátky mezi živý, protože já nechci být duchem navždy, já chci ještě žít, já nechci zemřít. Možná tady být, ale ty musíš najít mě, ten tě zabít, Jak ho mám ale najít, protože on mě zabil nějaký vrah a já ani popravdě moc nevím, kdo ten vrah je a kde je, to on bude mít ten meč. Pokud do 24 hodin nenajít tak ty umřeš, Cože, mám jenom 24 hodin? Možná už jenom 23, protože už hodina uběhla. Já se začínám bát. A ty víš, kde tě zabil? Právě, že to nevím na 100%, vypadal to, ten člověk, co mě zabil, vypadal trošku jako pán, který mě předtím obsluhoval v McDonaldu, ale Riley říkal, že ten pán v McDonaldu nikdy nepracoval, já vůbec nevím, právě, já jsem úplně bezmocný, už nám běží čas. Proč jsme nešli do toho mekáče rovnou? Protože... To nevím, ale my si nejsme jistí, že to je ten týpek z toho mekáče. Do mekáče nemůžeme, jsem hodil výpověď a kdybych tam přišel, tak by mě... Já nevím, co by mu dělali. No, možná by ti jako třeba ještě strhli diamanty, co ti už zaplatili. Já fakt nevím, co budeme dělat, mně vůbec nic nenapadá. Měli bychom dát hlavy dohromady a poradit se. No a právě na to jsem čekala, protože teďka se můžeme radit v nový místnosti. A ty tady máš novou místnost? No. Co ti to tady plesní mimochodem? Co? Ne, ty jsi hejtr a já ty mám novou super místnost. To je hustý. To je moje místo. Ne, to je moje místo, sedni si jinam. Tak jo. Proč bochal sedí? Já můžu i klidně celou dobu lítat nad váma, každopádně mi jo, tohle je docela hustý místo. Tady můžeme všechno probrat, co nás napadá, takže, jakým způsobem bychom přišli na to, kdo mě zabil? Mně zatím nenapadá vůbec nic. Otisky prstů. No, to je docela dobrý nápad, to máš pravdu, Mio. A co když ten druhý týpek byl duch? Ty duchové nemůžou zabíjet, to je nesmysl, duchové neexistují. Oni jo. Já právě taky si myslím, že duchové existují, to je pravda, ale já si myslím, že to byl ten, ze kterým jsem předtím mluvil v McDonaldu. A jak bych s ním mohl mluvit? A s kým jsi mluvil? Já nevím, jak se jmenoval a ani nevím, kdo to byl, ale vypadal mega děsivě a měl takový divný zuby, to je jediný, co si pamatuju. A nebo to nějaký zákazník? Já mám nápad, já si myslím, že jako první by se měli podívat na ty stopy, co byly v tom baráku. To je docela dobrý nápad, proč to nenapadlo nikoho z nás, tam jsou... Mně už to napadlo. Tam jsou věci od toho vraha, no vidíš, teď sám říkáš, že to jsou stopy. Předtím jsi ty diamanty chtěl vzít pro sebe. Ty jsi dal na hlavu ten klobouk. Já se vezmu. My jsme se na to dívali, pak myšli sem, když jsem na to zastívat. Aspoň jsme se poradili s robotem a víme, že ještě možnost mě oživit. No nic, tak pojďte rychle ke mně. Já tam budu první, haha, přijumím lítat. Nube. Tak a konečně můžeme jít vyšetřovat, ať mě ještě ostíhneme oživit. Počkejte, já nemůžu, mě teď volají z práce. Já musím vyzvednout objednávku jednu, protože už tam nemají ty zaměstnance, no, tak já musím, jo, tak čau.
Ty jdeš jako zpátky do mekáče. Jo, já mám, dáme druhou šanci, zvýšíme pás za dvojnásobek, když tam půjdu zase pracovat. No, tak běž, Rilly, jako není lepší, než jít do práce pomáhat vyšetřit vraždu tvýho kamaráda. No, když ten kamarád už je mrtvej, tak to za to ani nestojí, tak zdar. Tak čau, tak Rilly nám bohužel nepomůže, to zvládneme i bez něj. Jo. Já jsem připravila nějakou techniku, na který můžem počítat. Třeba tady můžeme hledat otisky, tady jakkoliv co váží. A tady, kde na mapě mohl být ten vrah. Jasně, jo, chápu. A pak ještě tady nějaký ty. Zapomněl úplně k ničemu. Na přiblížení, tak tady máš taky. Další, tak. Pak ještě jsem vzal mobil a na to vyfotím ty důkazy. Jo, to je chytrý, Mio. Já bych spíš jakoby přemýšlel, kdo tyhle věci používá. Diamanty. Kdo používá nejčastěji diamanty? Napadá mě horník, co říkáš o Veskase? Já si taky myslím, že to pracovně je horník. Je to zlaté orečko nahoře. Právě, přesně tak. Nemáte někdo nějakou knížku, aby jsme to mohli zapsat? No, tak to zapisuj. Jo, já to zapíšu. Takže napíšu diamant. To napíšu horník. Jdeme se přesunout dál. Já to musím ještě vyfotit, běž pryč, tak. Můj bože, to je úplně zbytečný. Co tady máme dál? Dalekohled bude podle mě kyďák, protože kyďák se tím dalekohledem dívá na holky. Jo, že to jsem říkal já. Já jsem viděla i Oveskase, jak to používá. A já jsem to nebyl. Jako Oveskase spal mi, jo, to můžu potvrdit. Vůbec jsem ho nešel prankovat jako duch. Vůbec to nebyla první věc, co jsem udělal. Musí se podívat zblízka na otisky prstů a tak. Možná to byl kill, protože tam jsou malý otisky malých prstů. Dobře, mi jo, super. Co tady máme dál? Napadá vás, koho by mohl být med? Jako, to mě vůbec nic nenapadá. Včelář. Včelář? Vy znáte nějakého včelaře? Ne, ale tak jako kdo jinak by to měl? Nebo ten, kdo se dělá čaje? Medvěd tam má být. Medvěd, včelař, ten, kdo se dělá čaje. Nebo včela nějaká. A k tomu bych dal asi jakoby tři otazníky, protože u toho medu nás vůbec nikdo nenapadá. Protože jakoby já žádnýho včelaře neznám a nevím ani, kdo pije čaj, všichni pijenom Coca-Colu. Ty jsi sladký jak med, takže jsi zabil sám. To jsem mu říkal. Mio, to je ta nejhezčí věc, co jsi řekla. No nic, jdeme se přesunout dál. Ne, ona říká, že jsem umřel na obezitu, víš? Ne, to jsem neřekla. To fakt neřekla. Co tady máme dál? Počkat, pak je tady nějaký klobouk. Co to je za klobouk? Ty pát trošku jako farmářský klobouk. Dál. Možná. Dál, musím to vyfotit. Tak, přiblížím. Tak, dobrý. A ještě poslední, tady mám důkaz. Počkej, Mio, já napíšu ten klobouk a komata napsat k tomu klobouku. Je to teda možná nějaký farmářský klobouk. Kdo by to jako mohl být? Někdo z farmy třeba, nebo nějaký vesničan. Hej, mám pocit, že ta manželka vesničana z cukrárny pracuje na farmě, nebo nějakou vlastní, co takového. Oni jsou mega divný. Jako my jsme tam párkrát byli přece jí pomáhat. No a motiv by byl, že se nezaplatil účet. Jo, to dává smysl, to možná fakt byla ona, manželka vesničana z kavárny. Paráda, takže zatím kromě medu máme podezřelý na všechno a co to zlato? U toho zlata vás někdo napadá? Další horník, ale já jsem to nebyl, já vím, že to žluté, ale já jsem to nebyl. Nebo někdo z banky třeba, ale proč bys jim kadával zlato, to nevím. Jo, já napíšu zlato a napíšu asi taky horník, OK. Takže už máme podezřelý na všechno, paráda. A teď to musím jít nějak prověřit. Hej, proč to bereš? To nechám, ne? Se nějak tedy já dole. To nemůžeš takhle důkaz, to musíš prozkoumat. Je to hotové. Nebo vem to ještě dolů pod ten mikroskop a podívej se na to, jak dlouho je to vytěžený, jak moc je to zvětralý a tak, chápeš? Mám si šlápnout na svoji mrtvolu. Jo, já si budu dávat pozor, abych na sebe nešlápl, protože by to asi bolalo. Mio, ty povídáš úplný blbosti. Ne. Akorát marníš náš čas, máme už asi jenom 19 hodin. A ty to chceš dávat pod mikroskop, tady nejseš v laboratoři. Ale tady bychom zjistili, jak dlouho je to vytěžený, to stejný s tím diamantem. Oveska si, já bych možná to mikroskopování přeskočil a šel bych se zeptat těch lidí, co jsou podezřelí. Tak jo, kde začneme? Já bych ještě sedla k té mapě a naplánovala trasu toho vraha. Mio? Já už jsem ji naplánoval, neboj. Jako Mio, to co tady chceš vyšetřovat, jako ty asi moc sleduješ detektivky v televizi, že? Protože to, co tady teď děláš, úplně marní náš čas. Víš, že mám jenom omezený počet času na to, dokud mě půjde oživit. No, takže já myslím, že ten vrah, poprvé jsme ho viděli v Mekáči, takže tady v tom černém, jo? Tam si musíme hodit něco.
Potom šel k tobě a zabil tě. Mezi tím uběhlo kolik času? Já vůbec nevím. No podle toho zjistíme, jak je starý, za jedlo to ušel. A převlíkal se nějak nebo vypadal pořád stejně? Mio, já jsem ti říkal, že si moc nepamatuju, jak vypadal, protože mě bouchl tím nožem i do hlavy a na všechno jsem zapomněl. Jakou barvu měl ten nůž? Tak to fakt nevím. A víš vůbec něco? Jakou barvu mají nože? Haló, haló, jste někdo doma? Už jsem tady s tím mekáčem. Kdo se objednával mekáč? Jo, mekáč, konečně, kde seš? Mekáč? Tady mám ten Happy Meal, jednu Coca-Colu, jedny hranolky a třikrát cheeseburger. Bylo to napsaní v závorce pro veskase. No a už jsem to zabral. Co? To je moje. Ne, všechno ne, tak mi to dej, dík. Tyško. Platí, oveska splatí má všechno. No, ona si to objednala. Já si zajdu na lepší jídlo. Tyško, paní Tyško. On mě to snědl, on to platí. Rilly, proč jako pořád pracuješ v mekáči, když někdo z mekáče zabil tvýho kamaráda, dává to podle tebe smysl? Tyško. On platí, já to neměla, ty jsi to přijal špatnýmu člověkovi. Dělej, naval mi to, Dýško. Ne, nech mě být, pojďte do baráku. Naval mi to, Dýško, nebo tě zabiju, dělej. Čím jako, co pořádáváš, nech mě být, halo. Dělej, naval mi to, Dýško. Já šane nemám. Vypadá celkem podezřelý, hodně podezřelý. Počkej, nech mě být, tak se brně to z toho baráku. Dělej, naval mi to, Dýško, já ti to strčím do obličeje. Ne, já mám taky, neboj, můžeme se vlátit tady navzájem. Ty hodně podezřelý, ne? Rilly, chováš se divně, ty jako pořád pracuješ v mekáči a jsi takhle agresivní. Proč tady mluví nějaká širá šmouha? Mě volá McDonald šéf, já musím makat, tak čau. Tohle je hlavní podezřelý, musím se vyfotit, tak dobrý. Mio, víš, že on není podezřelý, není na našem seznamu, co jsme s Veskasem vytvořili. Chová se velmi podezřelé a má i motiv, má všechno. Podezříváme i Rillyho, nebo ne? Já nevím, jak to tam klidně můžeš napsat za to, Dýško. No, já jsem to všechno vyzkoumala a mý výpočtu vyšlo, že to bude na 1000000% Rilly. Mio, co to povídáš za keci? Rilly není ani podle jedné té věci, co tam leželi na zemi podezřelej. Víte, kam bych šel? Prvně bych šel asi do dolu prověřit horníka. Jo, to je plně v pohodě nápad, to projdeme rychle. No podle mý mapy by to nestihl tak rychle. Jako horník nebo Rilly? No horník je daleko. Jdeme za horníkem, Mia chce pořád znít jenom chytře a říká nesmysly, nebo já tam spíš létím, hehe. Vy jste napsali Rilly mu, co tady dělá? Ne, já jsem mu nepsal, Mio, ty jsi mu říkal, že jdeme do dolu. Vypadá fakt divně. Jako možná začíná být trošku podezřelý. Čau Rilly, ty jsi doručoval mekáč pro horníky, nebo co tady děláš? Čau, co tady děláte teda? Já jsem věděl, že sem půjdete, proto jsem tady počkal, jako na kámoše, víte? Jo, a jak jsi to věděl? Počkej, se zapíšu. A nevím, mě to jen tak přišlo, protože když jsme tam byli poprvé, tak jste formulovali něco o hornících. Aha. A proč nešel s jinam? No, mě se to líbí. On nám chce podle mě pomoct vyšetřit to, kdo mě zabil, že jo, Rilly, že mi chceš pomoct. No jasně, já vám chci pomoct a tak jsem šel sem, že jo. No vidíte, on nám chtěl jenom pomoct a je hrozně hodný, tak jdeme se zeptat horníku, jestli neví něco o tom diamantu a o tom zlatě. Kde nějaký horník? Halo, horníci, je tady někdo? Halo, potřebuji si s váma promluvit, je tady Pepa Koupáč. Čau horníku. Čau bouchale, co chceš? Možná se divíš, že vypadám trošku zvláštně a i když ty se asi nedivíš, co, protože ty jsi mě do tohohle stavu dostal, že? No ty jsi napadla na mě nějakou barvu, širu nebo co si ho myslíš? Co hovínka, olízni ho. Cože? Pojď to jsou hovínka, jo? Máme to měl šát, nebo ne? Ne, to nejsou hovínka, běž ode mě dá horníku! No nebude vidět, nech toho. Pojď ten smrdí. Jdeme vyšetřovat to, co on ví. On ví všechno o té vraždě, protože on mě zabil. Oveska si, ukaž to zlato, co jsme u mě našli. Ježi, pojďte ticho, musíme se ptát. Slyšel jsi něco o Bouchalovi v posledních dnech? O Bouchalové? No, slyšel jsi o něm něco, že třeba má nějakou nemoc, nebo že zmizel? Kde Bouchal? Já tě nebucha neznám. To tlusté prase, co hodně jí, co těží diamanty a tak. No. To je to šrašt moha, jo. No, jo. On je nějaký nemocnej, ne? Nebo nestalo se mu něco v posledních dnech? On je duch? Pamat. Jako jo.
O můj bože, mimo tobě to vůbec nejde, oveskasy. Musíme na něj přitvrdit. Budeme hrát takovou tu jakoby roli. Jeden bude zlej policie, ten jeden hodnej. Takže ty tam přijdeš, budeš zlej policie, ten bude hodnej, OK. Ty budeš ukazovat to zlato a řekneš: "My víme, že ti to zlato vypadlo, ubouchala." A já budu říkat: "Hej, oveskasy, nebuď na něj tak zlej, horník je v pohodě." Kašlete na to, co děláte? Ten horník je v pohodě. Musíte se zeptat, co dělal v poslední době, třeba kdy se stal před 3 hodinami. Lepší je moje strategie, že jo? No, zkusím obě dvě. Really, jak je hodnej, ten horník mě možná zabil. Nenecháme ho na pokoj. Víš, že je velká šance, že mě zabil? Jo, a myslím, že možná ten horník tě zabil, já jsem se spletl. A možná ten horník tě zabil, protože on jak má ten krumpáč, tak on je ostrý, on si může zabít lidi. To je pravda. Vypadá to jako krumpáč ten meč? Mio, já si to fakt nepamatuju, jdeme radši za ním. Horníku, jako já fakt nechci, aby se ti něco stalo, jo, ale tady můj kámoš Oveskas, on není tak hodný jako já. Au, to je mrtvý diamanty. Navaté diamanty. Stojte na místě. Tak. Ano, my to vlastně nejsme pro peníze. Diamanty. Všechno, co mám. Počkejte, tohle je všechno, co mám. Dej, o můj bože. Tady to je všechno, co mám. Ty jsi mi nic nedal. Ne, co tady vyházel? Co to bylo za trik, horníku? Každopádně kvůli tomu tady nejsme. Ukaž mu to zlato, horníku, my moc dobře víme, že ti chybí tohle jedno zlato. Dia. Tak, moje vyšetřování tady skončilo, můžeme jít. Blíž k mikrofonu. Oveska, si zeptej se ho, jestli to zlato zná nebo ne, jestli mu vypadlo. Tohle vidíš? No, to je zlatý dublon, který tady někdo těžil. Co je dublon? Je to tvoje? No, voní to jako horník číslo 2. Myslíš, a těžil tady ještě někdo takové zlato? No, jediný zlato je Mia. To si píše, je. Díky, moc dobrý. Horníku. Bochlo ještě neomezuje, tak pojď. Pomoc, zachraňte mě. To jsem říkal taky. Horník to nebyl. Horníku, hned jí pust. Au, rychle, seber si. O můj bože. Nechci pryč. Dobrý. Tak, Mio, pojď sem. A horníku, asi jako nejspíš nejseš podezřelej, protože on řekl, že to zlato vytěžil druhý horník. Jo, a nebo to mohl vytěžit někdo další. Vypadněte, já odpočívám. No, jako jo, promiň, že tě rušíme takhle uprostřed noci, takže horníka číslo 1. Dík. Bych si asi odškrtnul, že to nebyl. Takže horník číslo 1 je nevinnej, ale ještě se teď půjdeme podívat se horníkem číslo 2. On neviděl nikoho tady v dole. A co dělal před 3 hodinami? Horníku, co jsi dělal před 3 hodinami? No, škrabal jsem se na zadku a těžil diamanty. No, to fakt sedí, podle mě si nevymýšlí. Tohle horníka můžeme z podezřelých odstranit. Já si taky myslím, že ještě mi dal k tomu diamanty. Ještě se zeptáme toho druhýho. Jo, tak se ptejte toho druhýho, já teďka musím, protože v Mekáči, musím pracovat teďka 24/7, protože tam nemají vůbec zaměstnance a musím tam makat, tak já jdu tak zdár. Ahoj, jako věděli jste, že je tak pracovitý? Tak je pracovitý, on se asi změnil. Hodně se změnil. Really, hodně ocenuju, tak jsi pracovitý, jen tak dál. Jo, díky. Tady je jídla po něm. Jako jo, no, hodně to mekáče mu vypadlo. Tak půjdeme se zeptat ještě toho druhého horníka, bez tak spí v posteli. Doufám, že tady je, jako nevím, kde jinde by spal. Jo, je tady, pojďte. Co to má v ruce? Co má v ruce, o čem to mluvíš, Oveskasy? On má v ruce meč, to je určitě ten meč, kterým jsem byl zabitej. Myslíte, že by to mohlo být on? To je netritový meč, to je jeden z nejsilnějších mečů, co existujou. Jako klidně by mohl, anebo se tady bojí, že ho někdo okrade. Mio, myslíš, že to byl on, nebo co si myslíš? Vypadá, že tady spí už hodně dlouho, třeba má meč na obranu. Ne, to byl určitě on. Horníku, vstávej! Co, kdo to, tady je zloděj. Ne, my nejsme zlodějové. Horníku, ty jsi mě zabil. Přiznej, že jsi mě zabil tím mečem, co máš. Já prej bych tě zabíjel, ty čmouho. Pojď ke mně, já tě rozsekám. Hej, nepokouší se mě zabít znovu. My moc dobře víme, že jednou jsi mě zabil. Ruce nahoru. Co o čem mluvíte, koho jsem zabil? Bouchala, nepřibližuj se, dej ten pryč meč, jo, zahoď ho. Jo, hoď mi ten meč. Bu. A já se podívám, jestli je na ně moje krev. Oveska, si je tam nějaká moje krev? Následuj, podle mě úplně normálně nový, podle mě ho ani jedenkrát nepoužil. Ne, to musí být blbost. O můj bože, to je úplně nový meč, takže tímhle mečem mě fakt nezabil. Sleduj, dej mi to. No. To mám o 3 let po mamince. Co ty děláš?
No a už to teďka použitý, vidíš, to bys neviděli. Ne, co s ním děláte, já tě zabiju, tě jednou ublížíš tou mečou, vidíš. No tak jo. Horníku, ukaž mi ten meč, jak teď vypadá. A jo, máš pravdu, Oveska si... Teďka už mi ubral dvakrát, ale kdyby jedenkrát ubral, tak už to tam jde vidět. Máš pravdu, Oveska si, to by tam byla tady ta čára, takže ten meč byl úplně novej. A horníku, ještě mám teda jednu otázku, co jsi dělal celou noc? Co jsi dělal třeba tak poslední 3-4 hodiny? No já jsem spal, já měl šichtu ráno a teďka měl Pepa koupat šichtu. Kdo má to zlato? Počkej, když měl tu šichtu, ukaž nám, co jsi během té šichty vytěžil. No já měl za úkol těžit zlato od šéfa, takže jsem celou dobu těžil zlato, dívej. Okej, on to zlato natěžil fakt hodně, jako tohle musel těžit minimálně celou noc. Oveska si ukradni to, ne? Co? Ne, já už jsem dostal ty diamanty a ty zatím nepotřebuješ peníze. A mě mu hoď to druhé zlato, zeptej se ho, kolika karátové je, jak ho třeba mohl mít. Nemáš ho u sebe ty, já to u sebe nemám. Já ho nemám. Nedali se to tomu horníkovi náhodou? Asi jo, no to je jedno, jako... No tak to je jedno. Jako tohle zlato vypadalo úplně stejně, podle mě takovýhle zlato může mít kdokoliv, protože ti horníci to zlato dávají do banka tak. Co? My máme nejlepší zlato. Jo, to já vím, já si ti odškrtnu z podezřelý horníku, jo? Že už nejseš podezřelej, tak horníka si dám pryč a jdeme vyšetřovat dál. Au, zas? Co děláš? No, to bylo omylem. Žlutá. Dobrou, že neruš ten boha zabiju. Jo, dobrou, horníku. Nemusíš nám vyhražovat, že nás zabiješ každopádně teď. Teď bych šel teda prověřit Kida. Jakoby horník je odškrtnutý, ale Kid, ten mě hodně nemá rád. Takže bych se vůbec nedivil, kdyby to Kidák udělal. A ještě chce Miu. Ono by tě zvládlo zabít malý děcka. Jako Miu já nevím, ale byl tam dalekohled a dalekohled používá Kid. A Kid bývá nejčastěji v parku, takže letíme do parku. Jdeme pěšky do parku. Já umím lítat, vy neumíte. No tak, dělejte, vám to trvá celou věčnost. Wow. Jo, my jdeme, prosím tě. A počkat, je tady Kid. Kide. Kide, to jsem já bouchal. A nedělej, že nevíš, že jsem mrtvej. Pomáha, zachraňte mě, ale zkazuj, zmetu let. Vydrž mi, odejdeme, jak nám odpovíš na pár otázek. No a tam s tím bubákem nebavím. Kidáku. To je duch. Netflix. To je příklad, když budeš moc jíst, co se s tebou stane. No, já už nesím ani nebudu, ani jednou v životě. To je dobře, tak pojď sem. Kidáku, poslouchej, máme jenom pár otázek a pak tě necháme si znovu hrát. To jsem Happy Meal. I když je trošku divný, že si hraješ ve 3 ráno v parku. Úplně jo, mám. A potom jako bouchá ta skvělná. To je jedno. Kidáku, poslouchej, já jsem bouchal a ty moc dobře víš, že jsem bouchal, protože jsi mě zabil a když přiznáš, že jsi mě zabil, tak to neřeknu tvojí mámě. Vy to takový zase bouchal, protože jsi tlustá sklona. To nebylo vtipný. Bylo, no nicméně, dívej se, není nahoru tohle tvoje? Není moc kvalitní tenhle dalekohled, já mám lepší. A ukáž. Ten tvůj má 8x zoom, ten můj má 8x zoom, pozor. Ty máš nekvalitní celý, nic moc, ten můj mám lepší. Tak ukáž, že máš 2. Na co se dívá? No tak dívej, ty mám ty 2, jo. Ale potká se vezmu, ty jsi vlastně ten lepší, usíte. Zatný od nás lepší. Dobrý, ty máš 8 a ty máš 108 klasům. Já to hodím. No, tak to je krásné, tam je, no ale jdu tě hodit, to vlastně, my tady zesíme vlastně, nebo co zesíme? Jo, no nicméně, takže to jsi asi nepoužíval ty. No 8x zoom, s tím jsem začínal, to je pro noobe. Jo, ale jako teď, jak nad tím přemýšlím, tak ten vrah byl určitě větší. Takhle malý dítě by mě ani nedokázalo zabít. Kidáku, proč se díváš na mě? To je necvapy. No co se dívá? Já nevím. Proč se dívají oba dva? Jdeme už pryč, Kidáku, moc děkujeme za spolupráci, ale už musíme jít. Oveska si, nemusíš použít ten druhý dalekohled? Jdeme. Tak se už můžu konečně nechat, někomu asi nechybí. Jako asi se ho můžeš nechat, ale... Pozor, se tě snaží trefit. Pojďte sem, kam jdete, pojďte si hlad.
Pojďte pryč, letíme od Kyďáka pryč a musíme vyšetřit, kdo to mohl být. Kyďák, už si tě odškrtávám pryč, už nejseš podezřelej. No tak tak asi můžu vzít neuza holku. To teda nemůžeš, protože my zjistíme, kdo mě zabil a já se oživím. Už mám asi jenom 10 hodin, ale stihnu to. No, doufám, že to nestihnete. To teda stihneme, že to stihneme, že proto uděláme všechno. Jo. Jo, my se snažíme na 100% a já bych hned pokračovala s dalším podezřelým. Jo, tak já se podívám do té knížky. Jako další, tady máme med a u toho medu vůbec nikoho nemáme. Napadá vás, kdo by to jako mohl být? No, já jsem si vzpomněla na jednoho člověka, který pije med. Kdo? No, namakanec Svitka, to je totiž hrozně dobrý jako před tréninkem, že ho to nakopne a pak má hrozně minerálu, cukru, prostě má hrozně moc energie a může cvičit klidně celý den. Proč nás to nenapadlo? Já to tam jdu teda napsat a půjdeme se podívat do posilky, to je odsaď kousek. Ten by to neudělal, on je hrozně hodnej na mě. Zvláštní. Jako, já si myslím, že to klidně mohl udělat, takže já se tam napíšu namakanec z Fitka a jdeme ho prověřit. Každopádně jako, mluvíš ty jo, protože já nechci, aby mě zmlátil. Já ne. A tebe nemůže zmlátit, ne? Jako nevím, on může zmlátit každý ono, nic, tak leďte za mnou, hahaha, vy neumíte lítat, hehehe. Po čtvrté už ten vtip. Možná by si zasloužil jednu facku. Jako uznávám, že už asi není vtipný, tak poleďte. Tak a jsme tady, dáme první. Dík. Já jsem měla jít první. To byl vtip, Mion. A teďka kde je? No, jako byl asi někde ve fitku. On tady cvičí, on cvičí ve 4 hodiny ráno v posilce. Na makanče, čau. No, zdar, co ty dělá, jdem cvičit. Nejdeme cvičit, my si s tebou jdeme promluvit, slušně si s tebou jdeme promluvit, takže bys mohl přestat cvičit a věnovat se nám, protože jakoby řešíme důležitou věc. Máš nějaký divný hlas, oveska, co se ti stalo? To nemluví o veskás. No kdo? To mluví ten duch. Co, jaký duch, a tam ta věc, to je duch? Jo, já jsem duch a ukaž mu ten med. To bouchal. Jo, no nicméně dívej se, co jsem ti donesl. Jo, med je bouchal, chceš jí dát fotku? Jestli s tebou chci dát fotku? Fotku, jestli chceš dostat. Proč bych měl chtít dostat facku? Já vím, že jsem ti slíbil, že přijdu do fitka, ale vždycky jsem to zrušil, ale už na tom pracuji, abych mohl přijít, fakt? Jo, ty jsi umřel, protože byl tak tlustej. Neumřel jsem, protože jsem byl tlustej, nikdo mě zabil a máme podezření, že jsi mě zabil ty. Proč jsme na místě vraždy našli med? No, med? Tak to o tom nevím, protože já jsem byl shodou v džemu. Fakt? A máš nějaký důkaz? Že by měl jenom kamer, nebo co, jako? Tady jsou kamery, kde jsou tady kamery? Tady je zrovna jedna. A jo, tady jsou fakt kamery. Fajn, tak mi to dej a já si pustím záznam a jestli na tom záznamu bude vidět, že jsi byl ve fitku, tak bude všechno v pohodě. A ty to umíš držet v rukách. Jasně, že to umím v rukách, no nic, pojďte se dívat, uvidíme, co tam bude. Počat, koukejte se! On tady ve fitku vůbec není, vidíte? A jo, no tak to tím pádem máme důkaz. Haha, on nás... Ne, on mě asi nezabil, on právě přišel. To byla nálož, já jsem se tak dobře vykadil a vždycky po dobrém kadění je dobrý cvičení. Fuj. No, tak jdem na to. Slyšeli jste, co říkal, ten nechutný. Jo, tak to asi nebyl on. Jako já se asi fakt nepotřebuju dívat na to, jak mluví o tom, jak se vykadil. Dobře, jdu tě odškrtnout pryč, nejseš podezřelej na makanče, dobrý? A nemáte ještě nějaký med, mám celkem chuť, že mám tady 3 hodiny tréninku a potřebuju nakopnout. Ne, další med už nemáme. Banáno, no tak dík, aspoň za něco. Jo, tak my jdeme dál a musíme jít prověřit nějaký další lidi, jako fakt mě to štve, že už jsme skoro všechny odškrtli a zatím nevíme, kde je vrah. Kdo tam je další? Jako další je asi ta manželka vesničana z kavárny, protože tady ten klobouk. To už je poslední, ne? Nebo ještě nějaký důkazy máme? Právě, že už je to úplně poslední. Tak to je ona. Jako ještě tam byl ten diamant, ten nevím, jestli je teda horník, to mohl být možná i někdo jiný, protože diamanty používají na placení všichni. No tak to právě nezjistíme, když to může být kdokoliv. No nic, tak teď musíme jít za ní na farmu, což je docela dálka, já naštěstí můžu letět, ale vy můžete jít. Nepůjdem pro nějaký auto, tam jsme rychlejc. Tam budem za chvilku. Konečně jsme tady, tak dělejte, pohněte se, strašně mě zdržujete. Tak jsem měl jít sám.
Každý neumí lítat jak ty, pane duchu. Jako to chápu, ale potřebuji vaši pomoc. Tady je ta vesničanka, co mě zabila. Poslední podezřelá. Halo. Jo, to bude ona. Čau, vesničanko. Co to je, jaká? Vesničanko, my moc dobře víme. My moc dobře víme, že jsi mě zabila. Koukej, co má oveska v ruce. Vy jste přišli na brigadu, je, to je dáreček pro mě, za to, jak jsem dobrá a máte dobrý cukroví, je. Zombík. Máte tady trošku bordel, to není pro tebe. Co? Zombík, to není pro tebe, vesničanko, my moc dobře víme, že ti ten klobouk spadl, když mě zabila jsi u mě doma. Kde bydlíš? Ona to dělá, že? To nevím, jako med by tady taky mohla vypěstovat, klobouk je asi její, zlato diamanty používá. Ale diamanty a zlato, a co to bylo to poslední, to no, přibližování daleko, hle to asi ne? Aby mohla se dát třeba v rány. Jo. A co? Ty jsi mě určitě zabila, jsi poslední podezřelá. Přiznej, že jsi mě zabila a že ten klobouk je tvůj. No já tě moc neznám, když chodíš jen na brigády, jinak tě neznám skoro vůbec. Jako jo, neznáš mě, ale jsi hlavní podezřelá. Naseš si ten klobouk. Myslím, tak to je nějaká finta, protože se mnou chceš chodit. Nechci s tebou chodit, když máš manžela vesničana z kavárny, o můj bože. No jasný, manžel, ale proto bych byla klidně svobodná. Jako, myslíte, že ten klobouk je její? Koukněte se, má tam dokonce i takovou růžovou nějakou květinku, to by sedělo, že to je její. Jo, že mě to sluší, já jsem krásná. A vypadá v tom strašně. Není krásná. Není krásná, právě moc nevím, jako jestli to doopravdy nosí ten klobouk. O můj bože, jako já fakt nevím, myslíte, že to byla ona nebo ne? Nevím, nemáme 100% jistotu, že to byla ona. Já jsem láska tvýho dne i noci. Jo, to přesně seš. Sakra, koukněte se, už začíná vycházet pomalu slunce, to znamená, že už mi nezbývá moc času na to, aby jsme zjistili, kdo to byl, už mi dochází čas na to mě oživit. Ach jo, tak nic no. Podle mě to byl Riley a říkám to celou dobu. Mio, co to povídáš za blbosti, Riley to nebyl. No, tak jo. My to nikdy nezjistíme a já zemřu, protože za chvilku vyjde slunce a bude můj konec. Čau, vesničané. Co to děje? Přijďte pojďte s mojí ženou. Ona mě balí. Ne, nikdo tě nebalí, my tady vyšetřujeme vraždu, vesničané. Tě balí, vypadněte odtud. Nějaký duch mě tady bálí, to je prostě hrozný, ale veskoz mě dal klobouček. Co mě ty sám klobouček, okamžitě vypadni. Ne, no tak asi můžeme jít. No jako asi jo, no vesničana, jako je to asi naposledy, co se vidíme, protože já už za chvilku nepůjdu oživit, já jsem duch, protože mě zabil nějaký divnej týpek, počkej, neviděl jsi náhodou v kavárně, protože jakoby do tvojí kavárny chodí skoro každý takovýho týpka, co měl jakoby takový tmavo-červený oblečení, takový divný zuby, jo, úplně strašně dlouhý zuby a vypadal jako takový zabiják tajemnej. No, nějaký divný týpka jsem viděl v kavárně zrovna teď, protože jsem odešel. Počkej, on je u tebe jako v kavárně? No, teďka jsem odešel, protože jsem se bál o svůj život. Počkat, a měl takový dlouhý zuby, otevřenou pusu, jo? No, měl dlouhý zuby, otevřenou pusu, já nevím. Možná to bude fakt on, jdeme se podívat do kavárny. Asi budeme muset, musíme být opatrní. Ach jo, zase naspátek, ach jo. Mami, s váma? Vesničané, stačí, když nám dáš klíče a my se o to postaráme. On může být nebezpečný, protože on mě zabil. Okej, tady máte klíčky, počkej, tady jsou od auta, tady jsou helikoptéry. Jo, asi tenhle. Můžeš klidně i tu helikoptéru. Mio, ty jsi tak vtipná. Ne, my umíme lítat bez helikoptéry, no nic, tak moc děkujeme za pomoc. Jestli je to on, vesničané, tak ti splatím všechny dluhy. Já i tak mě musí splatit, ten ti zabiju. Okej, no já už mrtvej stejně jsem, tak si pohněte. Koukněte se, já ho asi vidím, on je fakt vevnitř. Sedí tady u stolu, musíme jít nenápadně dovnitř. To je on? Jo, to je on, už si vzpomínám, to je ten, co mě zabil, vidíš, jak vypadá děsivě. Počkej, já jsem se na něj nepodíval zepředu. Pojď sem, ale nenápadně. A jo, to je hnusná. Jako vypadá fakt mega hnusně. No nic, tak já si odemknu ty dveře. Oveska, si máš zbraň? Jo, mám naštěstí. Tak jo, myš na něj zbraň a zjistíme, kdo to je. Tak já odemknu. Hej, já jsem tady zpátky. No, ty se zvrátil, mají nový kamarády. To nejsou žádní kamarádi. Hned nám dej nůž, kterým jsi mě zabil. Dělej.
No prý bych to dělal, můžu tě klidně sežrat po druhý. Oveska si dělej něco! Střelil jsem ho, ať se drží dál. To bolí, kamaráde, to nedělej, nebo tě zabiju. Zahoď ten meč! Jo, dělej, hned zahoď ten meč! Ne. Nebo umřeš! Nebo umřete vy všichni. Počkej, něco mi napadlo, oveska si chyťo a my mu strhneme masku! Pomoc! Dělej chyťo! Tak a sundáme mu tu masku, kdo je pod tou maskou, kde je pod tou maskou? Pojď! A tak mami, really? Já říkala, že to byla Rilly, já to říkala. Co děláte, vy jste úplně co jí zkazili. Dělej, zabij ho, Rilly, vyhoď ten meč a oveska si toho sejmi, to máš za to, že jsi mě zabil, pojď sem. Paráda. Nebo, já už jsem ho zabil dřív. Teďka už nebudeš ten duch. No musíme, to ještě dones robotovi a on nás nějak oživí každopádně. Musíme si pohnout dále. No nemáme už moc času a tohle je určitě ten meč, protože už je hodně opoužívaný. Rychle běžíme za robotem. Pojďte honem. Tak, já už nesu ten meč a doufám, že to robotovi nebude trvat moc dlouho, protože už vychází pomalu slunce a vůbec se mi to nelíbí. Robote, našel jsem ten meč, který mě zabili. Jo, rychle si pohni, protože už vychází pomalu slunce a nezbývá nám moc času. A jak to oživení teda funguje? Píp, já udělám ten tvar meč, speciální ingredience, píp. Není tam moc věcí, robote. Ne, jako vypadá to docela zajímavě, ale já bych zrovna robotovi věřil. No tak robote, pohni si, za chvilku už bude den, já už to nezvládnu, já chci žít. Já bych tam radši hodila to radioaktivní odpad, Janko. Paráda, co s tím mám dělat teď? Teď to mám vypít? Ne, píp, pojď na mrtvolu. O můj bože, rychle, pojďte se mnou, za chvilku vidíte zase živýho bouchala. Ne. Tak leď napřed, ať to stihneš hlavně. Dělejte, pojďte, už nemáme moc času. Já už běžím, ale moc nemůžu. Tak, tady je moje mrtvola a já na ní jdu hodit ten like tvar i ještě předtím, než to hodím. Tak vy dva si zasloužíte like za to, jak jste mi pomáhali. Já vím, i tvoje diamanty a další televize. Ty si zasloužíš like, že jsi tak super. Jo, přesně tak, mi. A já tam teď hodím ten like tvar a doufám, že to vyjde. Hop! Prosím, něco se děje. Já už neumím lítat, ale já už jsem zase normální bouchále, koukejte! Jupi! Ne. Jak jako ne, ty nejseš rád? Já jsem doufal, že dostanu tu barák, no nic, teďka musíme rozebrat. Co? Oveska, si za to, že jsi mi pomohl se oživit, si můžeš říct úplně jakýkoliv věci chceš. To je dobře, protože už jsem je půlkově kradl. A já nic nedostanu. A Mio, ty dostaneš pusu, každopádně teď si to jde ještě rychle vyřídit s Rillem. Rille, děláš si ze mě srandu, proč mě jako zabil, to fakt přehnal. Já nevím, prostě tě zabil, já jsem nechtěl, prostě já jsem ti zavodil to, že máš Mio a kamaráde. Rille, ale já klidně budu taky tvůj kamarád, nemusíš kvůli tomu nikoho zabíjet. No, já jsem chtěl tě zabít a vzít ti život. Tak to o tebe nebylo moc hezký, no nic. Já si jdu asi koupit nějaký jídlo do Mekáče, doufám, že teď už mě nikdo nezabije. Já tam teď musím jít pracovat, tak jdem spolu. Můj bože, jako s Rillem se jim moc chodit nechce, každopádně už jsem živý a to je úplně super, aby nekoupit teda bouchaš od teďka.cz.